Takže já zdravím příznivce pohlednic. Dneska bych vám chtěl ukázat, jak na e-shopu Pohlednice Česká objednat bazarové zboží. Takže je to jednoduchý, úplně nejjednodušší, je to přes kategorie, najedeme si na bazar. Tak a tady máme produkty, které jsou zařazeny v bazaru. Takže já si vyberu třeba Jezeří, dohrála hudba. A tady vidím, že skladem je 205 kusů, což je ale celkem. Je tady 6 korun, ale to znamená za Pohlednice Česka, nové Pohlednice. To znamená, vyberte variantu, já si vyberu bazarové zboží. Hned se nám to ponížilo, v bazaru máme 15 kusů pohlednic starších. Je vidět, že vypadá třeba jinak a je za 4 koruny. Takže já si můžu naskládat do košíku, vložím do košíku a nakupuju. Takže ještě jednou, vyberte. Máme skladem 205, ale my si to vyfiltrujeme, dáme Pohlednice Česká, což jsou nové pohlednice a těch je 190 kusů, ty jsou po 6 korunách. Můžu přidat do košíku, pokud chci nové, pokud chci bazarové, zbývá na mě pouze 15 kusů, můžu koupit posledních 15 kusů. Další bazarové potom už nebudou. Takže to by bylo tohle. Ještě bych chtěl k tomu bazaru. Vy si budete vybírat pohlednice, takže dejme tomu, dáme Zámky, Hrubý Rohozec, máme tady pohlednice Hrubýho Rohozce a tady vidíme 4 kusy dostupnost, vybrat variantu. Nové nejsou skladem, bazar 4 kusy za 4 koruny. Znova se podíváme na Hrubý Rohozec a dáme Letecký Hrubý Rohozec. A tady si vybírat nemůžeme, protože jsou pouze nové. Takže doufám, že jste to pochopili. Já se s vámi rozloučím pro tuto chvíli a posílejte pohlednice.